DVD bylo vytvořeno v rámci projektu I Am Roma Changing Mindsets. Projekt přispívá k rozvoji evropské společnosti založeném na respektování základních lidských práv. Hlavním cílem je boj proti diskriminaci, rasismu a xenofobii ve společnosti se zaměřením na romskou menšinu. Aktivity projektu mají za cíl změnit vnímání většinové společnosti vůči Romům, snaha o klidné soužití majoritní společnosti s Romy a ochrana práv dětí. Projekt se realizuje na lokální úrovni v Praze. Realizovat jsme ho mohli díky grantu od Evropské komise z programu Základní práva a občanství. Evropská rozvojová agentura spolupracuje na projektu s předními experty, neziskovými organizacemi, Nová škola, Rom Praha, stejně jako se zástupci veřejného sektoru, Magistrát hlavního města Prahy, Městská část Praha 5, anebo Dům národnostních menšin. Pro děti ze základních škol byl přichystán program zaměřený na bezpečnost, spojený s besedou se zástupci policie České republiky. Během něj si děti dozvěděli, jak mají reagovat v nebezpečných situacích a policisté jim předvedli základní obranné chvaty v praxi. Další program byl věnován promítání filmu Kdo se bojí, utíká od režiséra Dušana Kleina. Hlavní děj vypráví příběh mladého učitele, který se v malé vesničce v pohraničí snaží zavést výuku na základní škole a začlenit do ní i romské děti. Film krásně zobrazuje život Romů v poválečné době, prvky jejich kultury a tradic. Součástí projektu byla i výstava. Expozici tvořilo 29 černobílých fotografií z cyklu Krásné časy, které zobrazují život Romů na konci 19. století. Nechyběly ani tradiční romské oděvy, finské skupiny Kale, oděv romských žen z Ruska a oděv princezny Luminity Sioaba z Rumunska. Všechny exponáty zapůjčilo Muzeum romské kultury v Brně. Děti se do projektu zapojily interaktivně. Do výtvarné soutěže, která byla vyhlášena, přišlo 83 obrázků. Majoritní společnost vůbec nezná romskou mentalitu a historii Romů a tak dále. Co všechno vnímá romská, teda neromská populace, je prostě jenom takový ty negativní věci. Když plácnu, že je tady 200 000 Romů v České republice, z toho ani ne polovina jsou závislí na sociálních dávkách. A proč jsou závislí na sociálních dávkách? Protože nedostanou, jak se říká, zaměstnání, nedostanou práci. Ten rasismus samozřejmě je asi stejně jako všude kolem nás v Evropě, ale já neříkám, že je větší nebo menší, ale je to opravdu problém České republiky, že my se zajímáme o brazilský kmeny, já nevím, co všechno možné, ale přitom neznáme lidi, kteří žijou s náma spolu. Děti, pokud se svojí historií seznámí, Romové s romskou historií, tak to přispívá k jejich hrdosti. Docela určitě. To teď nemíním jako frázi, oni je vidět, jak když třeba chodíme do Domu národnostních menšin teď. Úžasný akce, děti se zúčastňují aktivně, malovali obrázky a jedno to téma bylo romská historie. A oni najednou zjistili, že musí doma za rodičema a říct, hele, jak to bylo teda, jako odkud jsme, co jsme vůbec dělali. A ty rodiče se s nima začnou povídat. Ale nemám pocit, že by se to dělalo spontánně v těch rodinách, že by se o té romské minulosti mluvilo. Romové jsou na sebe hrdí, sami od sebe, to jo. Ale tohle uvědomění si vlastní historie, vlastní semknutosti, společných kořenů by bylo pro ně určitě výborný, pozvedlo by to jejich sebevědomí, jejich možnosti lepšího začlenění. Jo, protože takhle mám pocit, že ty děti ani pořádně některý nevědí, kam vlastně patří. Dřív ty Romové vlastně o té své historii věděli víc, protože se to tak nějak se víc povídalo, nebyla ta televize, nebyly ty počítače a že v těch rodinách se hodně mluvilo. A co já si pamatuju tady dřív ze školy, tak děti o tom věděli daleko víc a znali daleko víc romsky. A hodně tady zněla ve škole romština
a mluvilo se hodně romsky. Kdežto teď už ta novější generace už o té historii tolik neví a přestávám tady slyšet i tu romštinu až na takové ty klasické charakteristické slova, ale tak proto si myslím, že vlastně jak teďka navštěvujeme často ten dům národnostních menšin, že to rozhodně je přínosem, protože tam oni se hodně k té romské kultuře a té romské historii vrací a pro ty děti je to určitě daleko lepší ohledně jejich začlenění a vůbec takové té hrdosti a vědění. Ze kterého století jsou první zmínky o Romech žijících v Praze? První zmínky o Romech je z 15. století. Přišli z Indie a asi sídlili na Smíchově. Víš, v jakých řemeslech vynikali? Pletli košíky, kovali, vykládali karty, věštili. Jo, a dělali ještě koryta. A to koryto je, že se v tom dává se do toho voda něco jako vanička. Předtím třeba dělali s dřevama a tak. A dnes dělají zedníky, kuchaře, automechaniky, já nevím ještě. Dělají to popeláře a tak. Různý řemesla. Můj táta uklízí v anglické škole a mé máma dělá v Tesku. Jsou zřízené různé romské kluby, kam vlastně děti můžou odpoledne docházet a myslím si, že plno jich taky dochází do těch romských klubů, kde oni tancujou, zpívají, hrajou na klávesy, i hrajou třeba nějaké hry pro mladší děti. Nebo jsou i děti, které skutečně docházejí, je jich teda málo, skutečně docházejí do nějakých kroužků, které jim rodiče zaplatí. Jsou to většinou kluci, kteří chodí na fotbal. Romové jsou neuvěřitelně nadaný pohybově. Jo, tam je potenciál, další z potenciálu, který je potřeba akcentovat, který je potřeba z nich vydolovat a nějak ho podporovat, prodat, protože to jsou děti s takovým potenciálem šikovnosti manuální, pohybový a tak dále. A oni toho využívají opravdu, ten tanec a hudba a vůbec sport, to je něco, pro co se oni naprosto narodili. Všichni, bez výjimky bych řekla. Já jsem nepotkala nikoho, kdo by nebyl. A když vidím, jak si pustí muziku a teď se začnou vrtět, tak jenom koukám a říkám si, no tak týden, kdybych trénovala, tak ty 3 kroky dám do kupy. Ale můj vynik to je. Jaký je můj pohled na Romy? Já si říkám, že všechno začíná v rodině a aby člověk žil a přežil, potřebuje mít vzdělání, potřebuje mít práci, potřebuje mít bydlení. Když nemá vzdělání, je těžko někdy dostat se k práci. Když už tu práci má, tak potom je hodně těžké pracovat na sobě, aby si ji udržel, a potom samozřejmě bydlení. Když tu práci nemá, má to bydlení chvíli, ale poté se může stát, že už na to bydlení nemá a bezdomovcem se může stát každý ze dne na den. Dneska se Rom, který opravdu jde párkrát na výběrové řízení, kde mu řeknou, ne, vy nesplňujete, a má třeba potřebné dokumenty, má potřebné vzdělání, oni mu řeknou ne, protože proto, on pak si domyslí, no, protože jsem Rom, ono to nemusí být, že to je Rom, ale on s tím odchází. A to je člověk, který třeba má to vzdělání. Ale pak je člověk, který má opravdu základní vzdělání a ten už problém na pracovním trhu se svým zařazením evidentně má. A když mu párkrát řeknou, že vás nebereme, tak jako ty lidi potom jsou odkázaný k čemu. Já vím, že když už nemám co jíst a mám děti, tak kolikrát už opravdu chápu i ty lidi, kteří jdou pak na to železo, na ten sběr, protože oni těm dětem musí dát něco najíst. Všecko vychází z toho. Práce, bydlení, vzdělání. Já si myslím, že kolem těch 3 témat se to stále točí. Podle čeho si vybíráš své přátele? Si vybírám své přátele, aby byli jako slušní, aby nějak vypadali, aby nesatovali, aby nebyli drzí, aby nekradli. Nezáleží, jaké je to ras. Jak se chovají,
jakou mají pozornost a tak. No, jaký mají to třeba styl, jak se třeba, jestli se dobře kamarádějí. Věk je důležitý, protože čím starší, tím důležitější. A protože když jsou starší, tak se k nám víc chovají milej a třeba nám nabízejí, já nevím, sušenky a tak. To je jedno, s kým se kamarádím, jestli s gáčema, jestli s cigánama, to mi je úplně jedno. Hlavně, že jsou ke mně milí a hlavně mi záleží na tom, jak se chovají, to mi na tom nejvíc záleží, jak jsou na mě hodní. Já jsem na ně taky hodný, když oni jsou na mě hodní a tak. Oni jsou komunikativní, oni nemají problém s kýmkoliv se zapovídat, nemají odstup. Jo. Řekla bych, že děti, ty majority, trošičku si tak jako oťukávají z těch rodin, zvyklí, hele pozor, ten by mohl tohle, ta by mohla tamhleto, už tak jako, jak se o tom doma mluví, tak jsou takový opatrnější, tyhle děti jsou otevřený. Ty prostě, pokud jim nabídnete ruku, tak ji přijmou a nebudou vás zkoumat, co máte na sobě, jaký jste, jaký nejste, nebo jakou máte svačinu, jim je to jedno, jste kamarád. Kdokoliv by chtěl se kamarádit s Romem, z majority, určitě nebude mít ten Rom s ním problém. Jo, a venku určitě ty skupiny těch kamarádů jsou smíšený. Jaká slova z romštiny znáte? Dylini je postižená, lova jsou peníze, chalovat je jíst. More, teku, čaje, žena. Děti nepřichází do styku v tom každodenním životě spolu, což si myslím, že je velký lapsus do budoucna, protože potom se stane, že vlastně o těch druhých znají jenom ty špatné zprávy, jelikož se dívají na televizi, čtou noviny a tam dobrá zpráva není zpráva. Takže vlastně tam v tom každodenním životě nepřichází do styku a přichází do styku jenom zprostředkovaně s tou mediální realitou, která si myslím, že je výrazně horší, než tady je. Oni třeba řeknou, my nastoupíme do tramvaje a hned si takhle lidi dají kabelky. Co pak jedeme odčorovat? Mají pravdu. Ta nedůvěra, a priori nedůvěra vůči Romům je prostě špatně. Já si myslím, že média vůbec nehledají nějaká klidná témata. Oni naopak potřebují humbuk, potřebují titulek, který chytí toho člověka za oči, za uši. To samé, když se ve Varnsdorfu demonstrovalo. Titulky psaly: slušní občané bojují proti Romům. Co pak Rom nemůže být slušný občan? Tam se sešla určitá část lidí, která s něčím nesouhlasila. Možná, kdybych v tom Varnsdorfu bydlela, já jsem se tam teda byla podívat, tak bych možná s něčím souhlasila, s něčím nesouhlasila. Ale média vyhledávají taková ta ohniska napětí, kde oni ještě svojí prací podporují ty negativní stereotypy, které jsou ve společnosti. A když se podíváte na internet, kde jsou různé komentáře pod nějakými romskými kauzami, tak jako to se vám zvedá žaludek, to se vám ani nechce číst. A to čtení těch komentářů podporuje ty další čtenáře vlastně k tomu, ono je to pravda. Aniž by tam byl a rovnou si řekne, že to pravda. Média opravdu mají strašně velkou moc člověka zakopat úplně pod zem, aniž by, nebo teďka to bylo taky zářný příklad. Fiktivní romská strana, fiktivní pokladník, fiktivní krádež. Všichni se toho chytili. Pak se romský server Roma.cz tomu podívala pořádně na zoubek. No samozřejmě parlamentní listy tam měli mezi sebou člověka, který kdysi, nebo možná ještě je v dělnické straně, nevím, ale když jsme potom natáčeli my reportáž s parlamentními listy, tak nám řekli, no my jsme to měli jenom od toho jednoho člověka. Ale když bychom šli na etiku novináře, tak přece já si to nemůžu ověřit jenom z jednoho zdroje. Já potřebuju aspoň 3 nezávislé zdroje a nemůže tam být můj subjektivní názor. A tady ty fikce kolem té krádeži, kolem té strany, chytila se toho
Česká tisková kancelář, spousta dalších českých médií se toho chytla a to, že potom někde byl malinký dodatek, že se Parlamentní listy omlouvají, to už jako to z těch hlav té majoritní společnosti nikdo nevymaže. Já si myslím, že tohleto všecko podporuje ty negativní nálady ve společnosti strašně moc a když pak kolikrát ukazujou v televizi třeba, mluví se o dávkách, proč tam neukážou na fotografiích majoritní společnost, ale okamžitě si vytáhnou z archívu fotografie, kde jsou Romové. Jak by se ti líbilo, kdyby ti prohlíželi tašku při každém nákupu? Tak kdyby nám prohlíželi při každém nákupu tašku, to by se nám nelíbilo, protože to nedělají všem, dělají to jenom cigánům. Ponížilo by nás to. To by se mi nelíbilo. Třeba kdyby mi prohlíželi tašku a měl by v tom nějaký důležitější věci, tak to by se mi fakt nelíbilo. Kdyby to dělali všem, tak jo, ale kdyby to dělali jenom cigánům, tak to fér není. Oblečení můžeš změnit, účes můžeš změnit, ale nezměníš svoji barvu kůže. Tak barvu kůže ani by jsem nechtěla změnit, protože jsem ráda za to, že jsem cigánka. Ne, já už bych chtěla zůstat jak jsem. Jsem na to hrdý. Lidi odsuzují všechny stejně. Když je někdo slušný a někdo je takový neslušný, tak si myslí o tom slušném člověku, že je taky neslušný. Protože to je cigán a berou všechny cigány jako stejně. Romské děti se chovají jako ostatní, neříkám všichni, ale většina se chová. Když přistoupí starší pán, starší paní, oni si okamžitě stoupají a pouštějí se. Oni mají vyloženě, bych řekla, i úctu ke starším lidem. A to už bych řekla, že zase z rodiny, kde je daleko lepší příklad v tomhle tom, než u teda té majoritní společnosti. Já osobně jsem neslyšela o romské rodině, která by svého starého člověka dala do domova důchodců. Všem jim poslouží až do smrti. A tohle je skutečně hodný následování, protože jsem neslyšela, že by u Romů někdo babičce ukradl důchod. Nestalo se to. Za tu dlouhou dobu, co s nimi pracuju, tak se to nestalo. Oni se o sebe starají navzájem. Jich bude bydlet doma klidně 10 v jedné místnosti, ale postarají se o ně a nedají na ně dopustit. A vždycky taky ty starší, ty nejstarší tam mají taky největší slovo. Furt jsou ctěný a respektovaný. Vidíte, my ty starý už nepřichováme. Ono se říká, ohýbej strmeče, pokud je mladý. A kdo jiný, než prostě výchova od školních let do stáří, se budou ty lidi potkávat. Ty staří opravdu, když změníme, jako to, už jsem se zmínil o tom, to je těžko. Je v nich něco zabudováno a takový ten strach i z druhé strany ty dvou národech existuje. A to, co se dělá od škol, to je velice správné a myslím, že to bude mít budoucnost a právě ještě by se to mělo zintenzivnit, protože setkání kultur, kde jsou ty děti malé, by si měli navzájem ty děti poznávat. Ty děti jsou stejný, jako jestli je to černé, žluté, modré, ty jsou stejný, jsou stejně zlobiví, jsou stejně chápaví a u těch dospělých takový ten boj prostě mezi majoritní společností a minoritou je dosti veliký. Obrázky, které děti poslali do soutěže, byly velmi nápadité. Odborná porota měla vybrat pouze pár oceněných obrázků, což byla velmi těžká práce. I děti měly možnost zvolit si cenu obecenstva. Vybrali obrázek s výstižným názvem. Hádejte jakým.